Dobrý den. Nevíte, jak potěšit své blízké? Zvažujete, jak jim vykouzlit nejlépe úsměv na tváři? Kupte si plyš. Máme jej širokou nabídku. Je nejlepší, nejskvělejší, nejlesklejší a navíc výborně hoří. A proto jsem si dnes do studia pozvala známého Horsta Fuchse. Horste, co bys nám doporučil? Tak naše firma vyrábí to nejexkluzivnější zbožíčko. Například tady tohle povlečení. Co si myslíš? K čemu nám může sloužit? Já si ho vykladávám na postel. Chyba. To už je zastaralá věc. Tady tohle povlečení má mnoho využití. Například můžete ho dát jako dárek své manželce nebo tchýni. Toto povlečení spolehlivě zadusí. No není to skvělé? A vy telefonujte a objednávejte. A když si objednáte toto povlečení, zašleme vám zdarma tady tyhle plišáky. Volejte na číslo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mějte se krásně.